Tak ahoj všichni, já vás moc vítám z dnešního nového videa a dnešní video bude druhý díl z naší halloweenské série. Dneska to bude krimi příběh. Já jsem se na tohle video strašně těšila. Hrozně mě bavilo ho zpracovávat, ale teda klobouk dolů před všema, co dělají krimi příběhy, ať už to natáčejí na YouTube, podcasty dělají, to je úplně jedno, tak klobouk dolů, protože najít všechny ty informace, zpracovat teda to dohromady je jako fakt masakr. Nechtěla bych to dělat furt. A myslím, že mi to při téhle halloweenské sérii bude stačit, ale teda jdem na to. A dnešní příběh vlastně je krimi příběh a bude o sériové vražitkyni Jaroslavě Fabiánové, která vlastně vraždila a žila tady u nás v Čechách, tak mi to přišlo taky lepší, protože já se vždycky pak víc bojím, když je to někdo tady u nás, takže jsem si právě vybrala ji a je vlastně považována za jednu z nejbrutálnějších sériových vražitkyní u nás. Takže i proto jsem si ji vybrala. A předtím jsem o ní slyšela jen tak jako okrajově, takže vlastně jsem se do toho ponořila a řeknu vám teda tady její příběh. Vlastně za brutalitu svých činů si vysloužila i různé přezdívky, jako například blonďatá, bestie, krvavá blondýna, ale nejvíce uchytila přezdívka uspávačka. Jaroslava Fabiánová se vlastně narodila 21. srpna v roce 1965, ale vlastně není moc známo informací o jejím dětství, ale sama Fabiánová prý ho popisovala jako bezproblémové, že ona sama byla jako vzornou dívkou. Do té doby teda než jí bylo 13 let, to se všechno tak nějak začalo zvrhávat, začaly se jí totiž rozvádět rodiče. Vlastně a po rozvodu neměli ty rodiče o Jaroslavu zájem a ani o její dva mladší bratry, tak vlastně neměla Fabiánová žádný dozor nad sebou, chytla se špatný party, začala krást a vlastně začala okrádat spolužáky, potom měli vykrádat nějaký sámošky a nakonec si měla snad přivydělávat i prostitucí. V roce 1981 měla vlastně s tou svojí partičkou vykrást bufet Sněženka, a tam vlastně měla zanechat i otisky prstů, což se vlastně potom bude hodit při dalším vyšetřování. 20. října 1981 se vlastně 16-letá Jaroslava setkává údajně teda na hlavním nádraží v Děčíně s 78-letým Vladimírem Z. Mně vlastně bylo známý, že si domů vodí mladé romské dívky a chlapce a poté jim za různé služby platí. A právě tato vidina zisku vedla Jaroslavu k tomu, že vlastně s Vladimírem jela k němu domů. V bytě se poté ukázalo, že vlastně pán není ochotný zaplatit tolik, kolik si Jaroslava představovala. A to ji natolik rozčililo, že ho vlastně udeřila několikrát do hlavy zednickým kladivem. Pan Vladimír se po těchto úderech svalil k zemi, ale to Jaroslavu nějak neodradilo a pokračovala dále v útoku. Měla mu zasadit kolem 20 rán nožem a ševcovským šídlem. A vlastně všechny tyhle rány nožem a tím šídlem směřovala do oblasti obličeje. A potom se snažila potom bytě najít různé cennosti, peníze. A tím pádem tam zanechala spoustu otisků. A nakonec tam vlastně nechala stopu, když šlápla do kaluže krve, takže tam nechala otisk boty. Vlastně na tuto vraždu se přišlo až 18. listopadu, což je vlastně skoro měsíc potom. A přišlo se vlastně na to tak, že si o... že vlastně syn toho Vladimíra si o něj začal dělat starosti a vydal se teda na policii, protože Vladimír měl odjet do Liberce, proto vlastně ho nescháněl hned, ale když zjistil, že vlastně vůbec neodjel, tak kontaktoval policii. Potom se vlastně policie dostavila do toho bytu, kde našli toho Vladimíra mrtvýho, sebrali samozřejmě otisky a všechno a díky tomu, že už měli její otisky prstů vlastně z té loupeže v tom bufetu Sněženka, tak vlastně hned dva dny po vraždě byla Jaroslava dopadena a jako neplnoletá dostala 7 let odnětí svobody a po odvolání dostala 4 roky a 9 měsíců. Po odvykání toho trestu se začala živit jako výhybkářka u Československých drah a přivydělávala si i jako prostitutka, jenomže díky lesbické orientaci se vlastně jí příčil pohlavní styk s muži. A tak to vlastně dělala tak, že je vždycky uspala, že jim hodila něco do pití a uspala je ještě před nějakým pohlavním stykem a potom je okradla a zmizela. Tohle vlastně prováděla se několika muži, to si ji vymstilo a už u muže jménem Tibor, který byl vlastně kardiak
a na důsledky toho, že mu vlastně přimíchala velké množství léku do alkoholu, tak na zástavu srdce zemřel. Za tuto vraždu byla v roce 1996 Fabianová odsouzena k 10 letům odnětí svobody a odpikávala si ho ve věznici v Pardubicích a ještě k tomu dostala 5letý zákaz návštěvy Prahy. Za dobré chování byla Fabianová propuštěna v roce 2001, což mi přijde docela brzo, vlastně si odpikala jenom polovinu trestu, ale dobře. Takže byla propuštěna 29. května 2003, se Jaroslava seznámila s 83letým Augustinem, který vlastně pozval do restaurace, která se nacházela pod vlastně bytem, kde bydlel. Takže tam spolu nějakou chvilku seděli a potom ji pozval k sobě do bytu nahoru a ona samozřejmě s radostí pozvání přijala a šli teda k němu nahoru. Podle Fabianovy měl Augustin nabídnout nocleh, všechno mělo probíhat ve vší počestnosti, jemu se pak mělo udělat špatně, ona mu prý poté uvařila polívku, povídala si s ním a než vlastně odcházela, tak jí prý věnoval 3 jeho obrazy. Takže to byla její verze, když ji vlastně policie vyslýchala. 2 vlastně z těchto obrazů stihla Jaroslava hned po tom, co vlastně odešla z toho bytu prodat. Ale jak je nám všem jasný, tak takhle to úplně nebylo. Vlastně není uvedeno po jak dlouhé době, ale někde se uvádí, že po pár dnech, někde, že jako hned druhý den. Našel vlastně Augustina v jeho bytě známý jeho syna. Našel ho vlastně v tom bytě, měl údajně sedět v křesle a horní polovina těla měla být přikryta dekou. A když vlastně tu deku jako odkryl, tak zjistil, že je pan Augustin mrtvý a samozřejmě zavolal policii. Vyšlo najevo, že byl vlastně usmrcen více jak 20 ranami kuchyňským sekáčkem. Policisté se i vydali do té restaurace vlastně pod tím jeho bytem, kde vlastně je vlastně obsluze. Udělali identikit vlastně Fabianovi a začali ji hledat. Než vlastně byla Fabianová dopadena, tak ještě stihla spáchat jednu vraždu. A to se stalo vlastně 8. srpna v roce 2003, kdy se měla buď se udávat zase, že na diskotéce, někde, že v baru, ale měla se Fabianová seznámit s 31letým Richardem. Tam se vlastně spolu začali bavit a potom měli společně odejít k němu do bytu. O pár dní později našla Richarda zavražděného v jeho bytě jeho dcera, když vlastně měla o něj strach i vlastně s jeho manželkou. Vlastně toho 8. srpna se měl Richard pohádat se svojí manželkou, někde na chatě, měl odjet zpátky do Prahy a 11. srpna volal vlastně od něj z práce jeho vedoucí nebo mistr tý jeho manželce, že se vlastně nedostavil do práce, což se ještě nikdy nestalo, tak začali mít strach a tak právě ta manželka ještě byla žena na té chatě, tak tam poslala tu dceru a toho právě našla v koupelně. Byl vlastně napasovaný pod umyvadlem a potom se zjistilo, že měla v sobě 38 bodných ran v oblasti zad a hrudníku. Z bytu se dále ztratilo asi 6000 korun, nějaký videopřehrávač a osobní věci. Díky vlastně podobnosti téhle vraždy a té minulý toho pana Augustina ukázala policie v tom baru, kde měl Richard trávit večer identikit, což vlastně tam vlastně pocházel z té restaurace, kde byla Jaroslava s tím Augustinem. Ukázali vlastně ten identikity obsluze v tom baru, kde ten Richard trávil večer a ty okamžitě poznali, takže vlastně policii došlo, že mají co dočinění se sériovou vražitkyní. A otisky v bytě vlastně už jenom pachatelku potom potvrdili a policie měla 100% jistotu, že je to ta samá osoba, která vraždí. Když už vlastně policie věděla, že se jedná o Fabianovou, tak zjistili, že si chodí na úřad pro sociální dávky a nechybělo pár dní do toho, než by si tam jakoby měla přijít, tak jim stačilo jenom počkat a opravdu Fabianová se dostavila na úřad, chtěla si vyzvednout dávky, tak byla 22. srpna 2003 zadržena. Podle vlastně soudních znalců má Fabianová nadprůměrné IQ, ale má poruchu osobnosti, vlastně o lecčem vypovídá. Ačkoliv vlastně do dnešního dne svoji vinu Fabianová popírá, tak se odpikává doživotní trest, který mu byla odsouzena v roce 2005. Tak my jsme u konce našeho příběhu. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, mě teda moc bavilo, ale je to teda náročný to připravovat, jak už jsem říkala. Ale moc mě to bavilo, takže doufám, že i vás. A uvidíme se zase příště, papa.